Dnes jsem si přinesla své věštecké runy, které jsem si sama vyrobila. Pozbírala jsem kameny u jezera, očistila jsem je vodou i ohněm a namalovala na ně runy. Taštičku mi na ně vyrobila pro mě velmi drahá osoba a pokusím se dnes vyložit budoucnost, poselství na rok 2025. Mnozí z vás určitě na věštění nebo budoucnost nevěří, což chápu, ale nejdřív bych tedy chtěla vysvětlit, co to budoucnost vlastně je. Nikdo z nás nemá předem daný osud, předem danou budoucnost, které se nevyhne. Ani kdyby dělal cokoliv, tak to není. Každý z nás má spoustu možností, tak jako políčka na šachovnici, kde si se svou figurkou můžete vybrat, kterým směrem se pohnete, které políčko si vyberete. A tak je to i s budoucností. Máme nekonečně mnoho možností a runy jen vypočítají tu nejpravděpodobnější trasu, jakou si vyberete. Ale není to nic, co by se nemohlo změnit. Kdybyste se rozhodli nějak jinak, pro nějaké jiné rozhodnutí, tak se změní i vaše budoucnost. V tomto ohledu jsou runy výborné, protože ukazují vztah mezi minulostí, přítomností a budoucností. Tudíž jak vaše prožitky z minulosti ovlivňují to, jak se chováte v přítomnosti a tedy i vaše rozhodnutí v budoucnosti. Vyvěštím budoucnost pro Česko a Slovensko v roce 2025 obecně. Co nás čeká, co nás nemine. Runy jsou magické znaky Germánů, ale používaly se i na našem území, takže i Slovanů. A proto vždy žádám o pomoc bohy Lokiho, Odina a Velese, kteří se zabývají magií, speciálně runovou magií a obecně vědomostmi. Žádám je proto vždy o pomoc, aby vedli moji ruku, aby mi pomohli správně vyložit budoucnost a určit, co přibližně nás čeká. 5 hours later. Tak, vytáhla jsem 3 runy, vždy vytahuju 3 runy. Ta první znamená minulost, ta druhá přítomnost a ta třetí budoucnost. Tudíž jsou propojeny. Ve skutečnosti čas neexistuje, všechno se děje v jednom okamžiku, ale tady je vidět jakoby ty spojitosti, na základě kterých rozhodnutí nás čeká co. Zjednodušeně řečeno. Ta první runa, kterou jsem vytáhla, je Týr. To znamená sebeobětování, protože Týr byl bůh spravedlnosti. Mám tady další významy, co to může znamenat: čest, spravedlnost, vůdcovství a i úspěch. Tudíž, co se týče našich zemí, Česka a Slovenska, v blízké minulosti nebo obecně v naší minulosti jsme zažili hodně negativních, ale i pozitivních věcí. Byli jsme často okupováni, museli jsme podstoupit nějaké oběti, abychom mohli být samostatným státem a tak dále, to všichni znáte. A v blízké minulosti to byl covid. Z duchovního hlediska se
Česko a Slovensko vyvíjelo pořád nahoru, stejně tak jako zbytek světa, ale uvidíme, co nám na to řekne přítomnost a budoucnost. V přítomnosti je tady TIS. To je vnitřní síla, spolehlivost, důvěra, stabilita, nový začátek a ochrana. Tudíž po té bolestné, ale taky minulosti, kde si nás lidé vážili, máme přítomnost v stabilitě a čeká nás nový začátek. Mohli jste si to všimnout už v roce 2023 po covidu, kdy jsme vlastně všichni přemýšleli, jak to bude, co nás bude čekat dál a pořád se v takovém nejistém, ale stabilním stavu nacházíme. Neděje se nic vážného, nic extrémního. Jsme pod ochranou. Ať už svatého Václava, nebo jinou. V budoucnosti je tady Turisas, což je obr. A tudíž to může znamenat ničivou sílu, odpor, ale i obranu a ochranu. Obři jsou sice obří a silní a ničiví, ale můžeme to využít i v náš prospěch. Každá runa má nějaké své negativní i pozitivní stránky, ale tady v té runě je skryto hodně síly a taky i hodně špatného, jakoby hodně toho odporu, hodně těch ničivých překážek. Takže co z toho chápu já je, že po tomto období nás v roce 2025 bude čekat nějaká zkouška. Nebude to tak jako v minulosti nějaká osobní oběť, ale může být, že budeme napjatí, přijdou nějaké překážky, nějaké zkoušky, ale musíme být silní, protože nic netrvá věčně, nic špatného, ani nic dobrého. Neřekla bych, že nás čeká něco extrémně špatného, na to jsou jiné runy. Nic, co bychom nezvládli, takže se držte. Bohové jsou s námi, pořád nás ochraňují, pomůžou nám, když o to zažádáme, tak jako jiní dobří duchové, anděle a tak podobně. Co bych ještě řekla? Že děkuji za tuto věštbu určitě. Zatím se mi ještě nestalo, že by mi nějaká věštba nevyšla, ale jak říkám, jsou tady možnosti, že se něco změní. Třeba ti tam nahoře se rozhodnou pro něco jiného. Nevím, nebudu to přivolávat. Může se to změnit. Může být něco lepšího. A nebo to potrvá nějakou dobu a pak třeba v půl roce se to zase změní. Obecně bych tím chtěla říct, že se držte, protože na té housenkové dráze jedeme teď dolů. Byli jsme teď na tom stabilním vrcholu. Jedeme teď dolů, čekají nás zase nějaké zkoušky a pak zase vyjedeme nahoru. Tak, jako se to děje vždycky. Ještě bych chtěla dodat jednu věc. Do popisu videa dám, anebo přímo do videa dodám číslo účtu, kdybyste mě chtěli podpořit, protože nemám z tohoto kanálu nevydělávám. A pokud byste chtěli ode mě, abych vám něco namalovala, nějaký portrét, nebo abych vám něco třeba vyvěštila, tak mě kontaktujte na Instagramu. Taky odkaz na svůj Instagram dám do popisu videa, ale mám ho i v popisu svého kanálu na hlavní stránce.
Takže pokud byste mě chtěli dobrovolně samozřejmě podpořit, můžete mi zaslat nějakou libovolnou částku. A pokud budete mít zájem, tak můžu zase dělat další podobná videa. Děkuju.